Veronika. A přijela jsem na dovolenou do České republiky na 3 týdny po 2,5 letech. A teďka právě čekám na kufry, tak doufám, že mi přijel i kufr a pojďte si to užít se mnou. Tak, byla jsem akorát v kadeřnictví, změnila jsem se zase v člověka a ráno jsem začala tak, že jsem byla ve městě, zjela jsem si zařídit svůj mobil, abych byla aktivní, abych se mohla domluvat s lidma a tak. A při mém štěstí se mi to nepodařilo, ale stala se mi ještě jedna věc, že se mi podařilo zablokovat svoji platební kartu. Chtěla jsem si ji obnovit, ale nějakým způsobem jsem úplně zapomněla heslo, takže teďka jdu zpátky na Anděl a pak budu otravovat nějaký pražský kamarády. A máme tady market. Na Vyšehradě, na Žižkovském výhledu. Ale vlastně Žižkovský výhled, který je tamhle daleko, tak to je naše CN Tower. Počkejte, já vám to... Ono to není ani vidět. Tamhle to je prostředko úplně, soustředíte se na prostředek. No a jinak tady je Kvítek v Praze. Pohodička, že? Ano. Jsem v Praze na Kobylisích, připravuju se na návštěvu k Háně, ale teďka mám za sebou důležitou návštěvu, která mě tak jakože nabudila, strašně mě to bavilo, byla jsem ve svý bývalý práci v kavárničce. Viděla jsem Barču, ale Barča pro mě je strašně blízký člověk, není to ani tak šéf jako kamarád. A Natálku jsem viděla, viděla jsem i nějaký zákazníky, kteří tam přišli kvůli mě, což bylo strašně hezký. Strašně jsem si to užila, ale byl to strašně krátký čas. A hlavně, já jsem to udělala pro Barču jako překvapení. A podařilo se to všechno, podařilo se to. Barča byla šíleně překvapená a brečeli jsme všichni. Akorát se omlouvám, že jsem nás tam nevzala, ale já jsem si to chtěla užít. Chtěla jsem si to užít osobně a nechtěla jsem do toho motat žádný foťák, protože to bylo fakt jako na první čas. Ale chystám se tam ještě jednou, tak snad vás sednu sebou a vidíte to i vy. Ale ještě jsem vám chtěla říct jednu věc takovou, že jsem pořád z té Prahy tak nějak jako vypleskla z těch lidí. Až jsem jela dneska metrem a jeden pán mě upozornil, že mám otevřenou kabelku, že si mám dávat pozor. Vlastně bydlím u Žižkovské televizní věže, která měří 216 metrů a zjistila jsem to, nebo spíš porovnávám pořád jako s Kanadou a že bydlím vlastně skoro v Kanadě, bydlím taky u CN Tower, akorát, že CN Tower měří nějakých 550 metrů, ale tohle je úchvatná televizní věž a ty miminka na tom asi nevidíte. Ale úchvatně. No a dneska je konečně krásný počasí první den. Jakože už trošičku přimrzává, musím nosit rukavice.
ale to vůbec nevadí, protože krásný modrý nebe, ptáci zpívají, sluníčka, už se těším moc, až uvidím něco v Praze. Dneska teda už budu pokračovat dál. Musím za tetou do Docs. Tak dala jsem se halušky. Halušky jsem si dala za 196 korun. Tak doufám, že budou aspoň výborný. Tak, toto byl můj první týden v České republice a ne v konec roku 2016. Takže šťastný nový rok všem ještě jednou a nezapomeňte mě sledovat. Budu se na vás těšit u dalšího dílu České republiky.